6 místností to bylo a 6 místností měla druhá rodina. To byly jedna že byly tam jejich děti a vnuci. Jo, takže to byla taky mroz. Předtím za sociální. No, tak vlastně šlo o ceny a všechno. To mají takovou za 5000. To by taky, i za 10. Celou. To by za 10, to by negát. Já se na to pamatuju, babička teda. Když se tam stěhovala. To bylo jednoho pána, to četlice. Vzadu, no, já jsem tam, byla podsedačka mám kopnutá vzadu. Чешская достопримечательность. Что? Tam je hodně lidí na ty horách. Počkám se až po novém roce. No tak můžete kamkoliv, když nic nemáte. No, po novém roce pojedeme až nějakého 3., 2. Tak nás budou všichni spát a odpočívat. Renesance už není renesance, ale je to Hilton. A to má starý město, to jsou... A jmenuje se to Hilton starý město, nebo jak se to jmenuje? Hilton Old Town. Old Town. No, takže když ty lidi jsou chápí, tak můžou pochopit, že Hilton starý město je v městě. Tady to taky jmenuje francouzský Old Town, ale je to na generálská dva. To tady bylo otevřený hotel, aby ty dva dětkové jsou posledně zále jsou. A pak je to v městě. To jmenuje Edison Square a je kateřinský. Další Ips nahoře, jak je Prince Walls, ta u ní firma a hotel. No to se vlastně náměstí. No já jsem chtěla říkat, že to je jak, ale... No tahle ten koupil, renesance se začala opravovat. Já vím, no, když zrekonstruovali to, prodali to, nebo se pochválil to. To já nevím. Ten dolar klesnul, tak to se taky závidně. To taky hodně. Když ho také srazili dolů s tím eurem hodně. Nebo dali hodně takhle. Tím to pocítit. Soboty, neděle a odpoledne. No, večer viděl, potkal jsem jí v noci, jsem dělal nějaký transfer noční a menší okruh. A ona to tam dělala. Vystoupila švanku. Zítra musím být na Bukureš. Na Bukurešti. No. Musím být až na toho bezpečnostního. To je radost. To je jako ten reál. Když jsem si užila, to nikdy nepřiletělo jak má. No ty koho bude lítat. Až do června
nebude lítat ani Toronto. Se Toronto přiletí, já jsem tam jela, když na té dvojce se vždycky ztratím, když jdu k týmu vchodu k letadlu. Pám, než to najdu. A ty jedničce je jednoduchý. Já nevím, Rumunska to lítá tak brzo, oni tam nemají tak... Otevřou tady tu budovu. No, Že to úplně uhaslo. ten venek šel rychle a teď čekají vevř. Já jsem v ní dělal. No tak to z Montrealu to. Protože si myslel, že by tady udělal kancelář. A byli tam jenom dva místy takových zapadlých volný. Takže to bylo až takže to by jako jinak. Modrý s červeným. Ta naše Česková se nejde ven, ta se stydí za to. Musím tam myslet. Heroidní odkud jsem, nebo ze Zářebu. A chtěla bych v Pařížské ulici je. Nějaká celka, Ne, německý. A takový tak. No ale ještě ta Pavla, jsem se jí ptala, zvát. no. To jako, jako který a Já nevím, protože já jsem to nikdy nekupoval, já bych to přijde nekoupil. jak se jezdí po koleji. Nějaká díra. No tak to je asi ta...